Čau lidi, já vás vítám u druhého dílu The Binding of Isaac, Wrath of the Lamb. Takže dneska si ukážeme druhou postavu, a to tady Magdalenu. Magdalena má o jedno srdíčko navíc ze začátku a item Nyamhurt. Nyamhurt, když máme o jedno červené srdíčko méně, tím myslím, jakože ho máme prázdné, tak nám ho doplní, by se dalo říct. Nás prostě vyléčí o jedno srdíčko. A to je tak všechno. A ještě tady má vlasy a mašličku. Mašlička, ne. Tak jo. Jinak je to vlastně furt jedno a to samé, akorát má menší damage a to je vlastně tak všechno. Odemknout si ji můžete tak, že máte buď 6, což je tady, nebo 7, což je až tady, srdíček červených. Nevím, ale jedno z toho to určitě bude. Jeden z těch počtů. No a tady vidíte, máme XL a ne tady, ale tady L, a to znamená, že máme dvě zlaté místnosti a k tomu ještě dva bose hnedka po sobě. No, jinak je to vlastně furt jedno a to samé, akorát bych vám dnes chtěl ukázat ďábla, což nevím, jestli ho dokážu zabít, jestli se k němu vůbec dokážu dostat. A pokud umřu moc brzo, pokud umřu od tady těch bossů, nebo u toho dalšího, tak vám ukážu ještě další postavu. Ale ne, radši pokud zemřu tady u těchhle dvou bossů, tak vám ukážu další postavu. Jinak jak umřu, konec, už nic neuvidíte do dalšího dílu, což bude určitě za dlouho. Omlouvám se za mé chraptění, pokud to jde vůbec na tom videu poznat. Pokud ne, tak není se za co omlouvat. Takže vlastně nic. Ten pavouk už by mohl umřít. Nenávidím v téhle hře pavouky. Jsou to strašný svině. A zákeřný svině. Tak jo, ale už bychom mohli najít tady blbost tajnou. Už bychom mohli najít tu zlatou místnost. Protože už máme klíček a nevýhoda XL je, že obě tajné místnosti jsou, ne obě tajné, obě zlaté místnosti jsou zamčené. Nejenom jedna, jak by to bylo, kdyby to bylo v pořadí, ale obě, což je nevýhoda XL. Naopak výhoda XL je, že ta mapa je větší než oboje dohromady. To je zase výhoda. Ale ty nevýhody jsou větší. Ale náhodou, teďka máme víc klíčů, máme klíče ještě na další, nebo máme klíče na zlaté místnosti a obchod najednou, akorát, že na obchod nemáme peníze, teda v téhle hře samozřejmě. Nemám rád tady ty pavouky, ti jsou nejhorší, kloužou, neklouzejte, nejste na klouzačce, abyste klouzali. Neklouzejte, umírejte. Šestino. Vidíte, málem usnul tím, že se do mě doklouzal. Jenom ty slzy dokážou odpinknout, aby vám nic neudělali. To je tak dlouhý. I když to, že to je dlouhé, tohle, že to je obrovský prostor v tom XL-ku, to má i svou nevýhodu. A to tu, že dlouho hledáte nějakou místnost.
což je docela dost velká škoda. Jinak se omlouvám za to, ale to jsou tak trošku zlozvyky. Takže se za to velice omlouvám. Ne, bum. Tak jsem bouchnul, no. Vidíte, vyléčilo nás to. Bohužel se ten Njamhr nabíjí 6 místností. Jako samozřejmě, kde jsou příšery. Což je docela blbý. Docela dost hodně. Jinak se omlouvám za kvalitu hry. Mám ji tak, aby se mi nesekala. Jak mi podotknul můj kamarád dneska. Ano, točím to 22. jen tak říkám. Omlouvám se za to, že nějakou tu dobu nebyly videa. Tady vidíte, tohle je slot. Ten taky plive tady to. Je zelený. A ještě k tomu vyplivuje ty červíky na jezdníky. Já jsem nevěděl, že se tím může zranit. No tím líp. Vidíte, jak jsou, on je rovnou, jak jsou rozjetí, tak je posílá. A dokud nenarazí do zdi, tak jedou a jedou a jedou. A jedou a jedou. To zblbý, ale může je tím i zabít. Což je dobrý. Je s nima otravnej. No tak, sloťáku, zabíje. Ne, říkal jsem zabíje. Zabíje, no tak nic no. Sloťáku, zabíje už, jinak tě zabiju já. Ne zabij mě, ale zabíje, jo. Jen, abys rozuměl. Jinak ta zelená bomba nám bere po jednom celém srdci. Což je veliká nevýhoda a červíci po půlce, pokud nejsou 2. Nech mě. Hnusný červík. Na Magdaléně je vážně hodně blbý, že má strašně malou útočnou sílu, strašně malý damage. Jinak si můžete povšimnout, že slot vypadá jako respawník, akorát že zelený, s 2 odstíny. Jeden odstín hlava, druhý odstín tělo. Tyjo, my máme klíčů. A the stars. Tak to použijeme. Tady byla tajná místnost. To bych tak rád vyměnil. No to. Ukáže nám to, kde jsou tajné místnosti. Na mapě samozřejmě. Je ještě podobný item. X-Ray Vision. To jsou takové brýle a ty nám rovnou otevřou tu tajnou místnost. Což je oproti tady tomu mají oproti tady tomu výhodu tu, že nám to rovnou otevřou. Tady ty nám to jenom ukážou na mapě. A navíc ten název je docela říká, co to dělá. Jinak tady to už si nepamatuju, co to dělá, ale určitě je to dobrý. Speed a damage, jo, to je tohle. Vypadáme, jak kdyby jsme měli nějaký nádory. Ale pod tou helmou to nejde tak vidět. Tak jo, půjdeme hnedka na vose. Můžeme na něj jít, tak proč bychom na něj nešli, že ano? A tady je tajná místnost. Pardon, ťuknul jsem do mikrofonu. A vidíte na mapě, že se nám objevila tajná místnost. Díky tomu jsem zapomněl, jak se to jmenuje. Ale X-Ray Vision je opravdu lepší, protože nemusíme používat bombu, jako třeba teďka. A ani nevíme teďka, co tam bude, jestli se nám to vyplatilo. A vyplatilo se nám používat tu bombu. A měl jsem blbě v ruce, takže chodil jinam, než jsem chtěl. No to je jedno. Bem 9 penízků, aby jsme měli 17. A asi půjdeme do obchodu. Ne asi. Nepůjdeme do obchodu, protože tam může být svíčka, která je podle mě nejlepší item ve hře, protože se s ní dá dohrát hra. Ale opravdu, můžete mít blbý věci, ale
když máte když máte svíčku, tak to klidně dohrajete, protože ničí letící nepřátelské slzy a k tomu to dává dost, což bo se to hodně rychle zabíjí, když se s tím dokážete trefit, samozřejmě. A my se to tady celou tu mapu prohlédneme. A vlastně není třeba, jak vidím, našli jsme super tajnou místnost a to použijeme bombu. Co tam bude? Aplaus! A je tady čestka. Ať je to něco dobrýho, troll bomba. Tak jo, tam už se nevrátíme nikdy. Teda aspoň na tomhle podlaží, ne? Pardon, jsem trošku spalý. A jdeme teda do toho obchodu. A doufám, že tam nebude greed. Není, ale je to totální blbost. To je přenosný automat. Normálně je přenosný automat. Já si vezmu jenom tohle a bombu. Kdyby tady byla svíčka, to bych byl tak rád. Ale není. Já ani nevím, jestli jsem ji někdy našel. Pokud ano, tak ještě se můžu na konci dílu podívat, zdali ji mám. Ale myslím, že jsem ji ani jednou nenašel. Kdybych ji našel, to by byl úspěch, protože bych nejspíš dohrál hru. Ale to asi nehrozí s tím naším PD damagem. Hodilo by se nám třeba například Polyphemus, což je takové obří oko. A ono hodně zvyšuje damage. Máte doslova jenom jedno oko. A když vystřelíte tu slzu, tak je obrovská. A když zabijete někoho, kdo má málo životů s tím Polyphemem, tak ta slza se jenom zmenší. Zabije ho a zmenší se. Což je dobrý, protože třeba na Duke of Flies, na toho se to hodí. My tu máme Pina, který je docela lehký, ale taky záleží jak kdy, podle toho, jaké máte věci a zdali to neumíte nebo umíte. Tenhle boss je docela nudný a velice nudný. A mě by zajímalo, on má dvě oči. A co to má dál? Nos nebo pusu? On má nos nebo pusu? Já vůbec nevím, jestli má nos nebo pusu. Mě to strašně vrtá hlavou. Má oči má, ale nos nebo pusu. Podle mě to je pusa, ale je možné, a vidíte, sám se zranil, ale je možné, že to je nos. A proto chci se zeptat vás, co myslíte, že to je, napište to do komentářů, pokud to vůbec někdo sleduje. Až sem. A ještě dál. Tady je Queen, což je takový pavouček skakající, který má o 2 nožičky míň. Mě by zajímalo, jak to máme takový obrovský damage. My i ty malé pavoučky dáváme na jednu ránu, což je velice nezvyklé s Magdalénou, ale aspoň to bude odsejpat. Tak jo, ale mohl by už umřít. Umři. Queen. Umři. Queen. Umřel vouček. Se plivnul foto. A ďábelská místnost, jo, a jídlo, vidíte, máme 6 srdíček a 1 soulový. Co tady máme? Vidíte tady to? To je Bloodlust. To si vezmu, protože čím víc zabijím, tady vidíte rage, čím víc zabijím, tím mám větší damage. A teďka jsem Quasimodo, teďka jsem Ninja Quasimodo, blondětej Ninja Quasimodo, s nádorem na pravý straně hlavy a mašličkou. Hodně zvláštní. A ještě s srdcem, který, obě tajné místnosti vedle sebe. Tak to se mi ještě nikdy nestalo. A vidíte, už máme červené slzy
už jsme trochu zrudli, takže bychom měli mít trochu větší damage. A vážně by mě zajímalo, jak to, že jsme mu dávali takové damage. A počkejte chvilku, omlouvám se za vyrušení, už by nás neměl nikdo rušit. Jinak já půjdu až si do té tajné jako tajné, a ne super tajné, která je vlevo. Já půjdu do té vpravo. A máme tu 6 penízků, takže budeme mít 18. A to s nima uděláme, koupíme si nejspíš něco za 15 a potom, pokud budeme mít o 1 červené srdce méně, tak to srdce. A nebo pokud najdeme ještě 2 penízky, což nenajdeme, ale půjdeme se tam podívat, tak bychom si mohli koupit bombu. A bomby jsou fajn. Vidíte, je tu kompas a ten si vezmu a vezmu si ještě kartičku. Pardon. No a vidíte, tohle je přenosný, tohle je prostě automat, který potom necháme vybouchnout a rovnou se tím uděláme cestu k tomu klíči. Vidíte, kompas už funguje a kdo typuje, že to bude nahoře, kdo dole. Kdo vpravo, tady. Jo, já jsem to uhád. Tak kdyby to bylo s obou, ne? Ne. Ale já to uhád, což je u mě velice nezvyklé, ale velice vítané. Mohli by umřít. Ne. Jak se opovažují umřít? Měli by umřít. Jo? Tak, vidíte, už jsme úplně rudí, už jsme hodně naštvaní, už ten Bloodlust opravdu funguje. Vidíte? A jakou máme sílu? Maximální. A teď, co je furt maximální? Já myslím, že máme menší sílu. Ale to je tak jedno, že ano. Tak jdeme zabít tenhle chodící kokon. A tady pavoučka. Berem peníz. A je tu Harlequin baby. Střílí jako my, akorát, že takhle vidíte do šikma. A půjdeme rovnou na bose, aby tak trošku o nás neměl strach. Co se s ním stalo? Já doufal, že si zabojeme. Ne. Aby nemusel moc dlouho čekat. A tady to jsou kokony, které chlušou, plivou, ty velký zelený bombičky. To jsme mi ho nemohli dát dřív. Kde jsem ty 2 klíče, máme dvojbombu, prostě 2 bomby a 1 bombu jdeme použít na tady tajnou místnost. A bouch. Teda super tajnou místnost. Tak to si... Teďka nevím, jestli si to... Vezmu si to teďka hnedka. Budu věřit, že mě 2krát nezraní, že mě zraní maximálně 2krát, že mě 3krát nezraní, protože jak mě zraní po 3, tak tohle mi ubere a budu bez dalšího slotu na srdíčko. Já bych mohl tady sloty na červené srdíčka. Co nejvíc červených srdíček. Ale jdeme se kouknout do challenge místnosti. Tak být arrange, to si hned beru. Proto přece jen když střím, já se prostě nedokážu vykecat. Ale dostřel tím lépe, jo, dokáží má hru chápatel. Je že ta lepodrvaná. Ne, to není fér, ne, jsem zabil. Já jsem je pozabíjel a oni mi neubrali ani srdíčko. Jo, jsem dobrý.
sakramensky dobrý. Je pavučik. Pavučik umřel. Pavučik už nežije. To byl hnusný pavouk. To nebyl pavučik, to byl pavouk. Já nerad pavouky, ale jdeme zabít. Ne, tak ten mi určitě to bílý srdíčko vezme. Neměl jsem si ho brát. Když tak to je jeden z nejhorších bossů tady ve hře, podle mě. Ten zraní skoro každýho. Až na ty, kteří to s ním umí. Protože je hodně málo lidí to s ním umří, no jasně, umří. Tak hodně, aby ním nebyli ani zranění. Tak jo, ale mohl by umřít. Doufám, že jo, ještě mě nezranil. Ne, ale mě zranil. Blbá moucha musí zemřít. Mám větší sílu, teďka už by mělo být mě zranit dřív, než ho, ale mohl by jako už umřít. Nebyl bych zrovna naštvaný, kdyby neubral ani koho. Berem, to jsou peníze. Jo, peníze, prachy. A vidíte, nepřišel jsem o to bílý srdíčko, což je dobře. Pink, vidíte, máme o další slot. Takže jsme jako kdyby za ten rage zaplatili jenom jedno srdce. A nedostali žádný HP up. To je, jako kdyby jsme to bílý srdíčko nedostali. Ale tohle je zatraceně blbá místnost. Je tu hodně červíků, nájezdníků. Oni jsou hodně nebezpeční v takovém počtu a k tomu ta místnost ani není celá. Byl červík, nájezd, níček. Nemám rád tady ty červy. Vlastně, to už jsem říkal v prvním dílu, nedný potvor, moby, jak by řekli někteří Minecraftáci. Já sám jsem uměl rád. Kdysi dávno. Je Flatpenny, tak to se hodí. A jdeme sem. A máme tu podprsenku. Což zkamení všechny v místnosti. Jinak jsem hrál i trošku off-screen. A odemknul jsem si item zvaný Mom's Contact. Prostě mám jinak kontaktní čočka. Oční čočka teda. No, zdále se nepletu. No a to nám dá slzy, které prostě vidíte teďka, všechny, která je kamení. Prostě můžou skamenit. Je nějaká šance, že skamení. Je to taková sytější červená, než tady ta. Tmavší skoro. Ale tenhle už umře lehce, protože ten Bloodlust jsme si nabili hodně moc. A šup, tak to budeme dávat. Budeme dávat srdíčka. Jako kdyby ten automat říkal srdíčka, dávaj srdíčka. A já, tady máš srdíčka. Typo. Vidíte, Flatpenny se nám vyplatil, protože nám tady dal klíček. A ten použijeme tady na truhlu. Doufám, že v ní je nějaký item. Ne, vydělali jsme klíček a bombu. Vydělali jsme klíčeků. Mohli by umřít. Všichni. Umři. A umři. Jo, na 3 rány. Umři. Jo, na 3 rány. Umři. Mohlo by se nám ten damage ještě zvýšit. Protože na 3 rány to je docela blbý procenty. Ale tím mě zranili. Ne, za to musí umřít. Za to musí všichni umřít. Všichni tady ti respavníci musí umřít. Vidíte, že vypadají jako sloťáci. Podle mě jo. Vypadají jako takový červení sloťáci. Slotáci sločí na všechny debily. Jinak jsem našel ještě pár věcí, pár itemů, což je takový ti glutoňátka s těma červíkama, tak to je vlastně ten červík. Tohle použijeme. Samozřejmě pilulky, jo, range up. A prostě ho vystřelujete.
co jiného, že ano. No a tady zabijeme pár idiotů, pár ksichtů, ksichti, jsou to ksichti, neksichti se na mě, tak ty ksichte, neksichti se na mě, ksichte, neksichti se na mě, ksichte, jinak tě vyksichtím, jak nějaký ksicht. A teďka jsem řekl snad nejvíc krát ksicht v jedné větě, ne, v několika větách, co jinde. I když ne, jde to ještě líp. Ksicht a tedy. tak by to šlo říct ještě, tak by to šlo říct ještě víc. Je range up. Šup. Range up. Uj. Dostřelíme ještě dál. Až nakonec, skoro až nakonec. Dej mi klíč. Tak nic no. Srdíčka. Ty hnusáku, měl si mi dát srdíčka. Měl si mi dát srdéčka. Jinak boss, jako je například Lice, Bloodline zahodil, protože on má mouchy. A čím více tím máte damage. Čím víc much zabijete, tím rychleji ho zabijíte. A ho nejspíš odbouchnu. Jo? Tak naštval mě, tak proto umře. Vidíte, dal nám srdíčko. A vidíte, ta flat penny se vážně hodně hodí. A jinak dáváme srdíčka. 5 pení srdíčka. Dáváme srdíčka. Tak jo, jdu na bose a potom si to tady s těma automatama výzří. Naštěstí boss nebude tak těžký. Fistula, černý fistula, z toho padají vybuchující mouchy. Ale aspoň fistula není tak těžký. Není tak obtížný. Tak obtížný. A nabijeme si na něm Bloodlust. Dobře, tak jo, teďka ty větší kousky. Tak, ještě ten poslední kousek. A teďka použijeme tohle. Jo. Tak, každopádně bychom měli mít obrovskou sílu. Teda alespoň hezkou. Když ne obrovskou, tak alespoň hezkou. Ne, já jsem idiot. Jsem se zranil. Ne, nechoď k ním. Izáku, ty seš idiot. Tohle je krvavá. Ta pukne takhle. Cože, jak mohl bouchnout? Teď nebyl výbušnej. Tak trošku. Jdeme použít věc zvanou Nyamhurt. Si ji vezmeme, použijeme, vrátíme a vezmeme si tady tohle. Ještě tady nechám odbouchnout tenhle automat. Bouchni. Puk. Jo. A máme další 4 penízky. A další 4 klíče, jinak tady flat penny způsobuje to, že když vezmeme penízek, tak máme 50% šanci, že nám padne klíč. Ale podle mě je to spíš 75% šance, protože mě to padá nějak hodně. Vidíte, nabitý. Ňam. Proto se tomu asi říká Nyamhurt, protože to je ňam, ňam, ňam. Ham, ham, ham. Jinak ještě můžeme najít tajné místnosti, takže to tady prozkoumáme celé. Vidíte obě? Zase obě. A tady je šampion, který bere za jedno celé srdce. To je špatné, pokud nějakého nezabijeme hodně rychle, tak je to velice špatné. Teďka bychom měli zabít. To jsme zabili nějak rychle, ne? Na 2 rány? Není to nějak moc rychlý? To nebudou 2 rány, to už jsem je asi zranil. 1, 2, 3. Cože? Šampion na 3? Tak to mi přijde trošku, že si ze mě dělají srandu. Trošku víc mi to přijde, že si ze mě dělají srandu. Tenhle umře. Umře. Ne jo. Tak ale mohl by. Umři. Umři. Ne. Jo. Umřel.
O, tak ten umřel hodně rychle. Toho jsem zranil. Tak, a toho jsem zabil. My jdeme rovnou do obchodu. Pilulka. Tak tu musím vyzkoušet. Range down. Mně to nevadí, protože my jsme dostali minimálně 2 pilulky range up. Takže jsme ve výsledku vydělali. Tyjo, já budu mít v obchodě greeda. Honusáci. Já nechci mít v obchodě greeda. No to je jedno. Pokud tam bude svíčka. Vidíte, jak se nám hodí flatpen, ale se hodí jenom, když máte málo klíčů. Když jich máte tolik jako já, je vám to ne víceméně je na velký ho. Ho, ho, ho. Každý ho, ho, ho. Akorát, že to myslí trošku jinak než já. A nevíc Santa jenom v Americe, to roubové, my máme Ježíška. A stejně ani jedno neexistuje, takže a ty nepřátel celá dost dlouho nevšimnout. A navíc na těhle si to dvakrát nabíjíme, ten Bloodlust, protože jednou takhle a po druhé, jak je úplně zničíme. Což si na nich vlastně nabíjíme ten Bloodlust dvakrát tak rychle. By se dalo říct. Dalo. Nemuselo. Dalo. Já jsem tam nechal penízek. Ne. Penízku. Proč mi utíkáš? Klíči. Ty ses mi taky snažil téct. Jinak to nepadá vždycky. Tam v té tajné místnosti jste mohli vidět, že proto, jo, aha. Vlastně mačkej klávesu, aby si šel někam. Mačkej třeba R-ko, aby si šel vlevo dolů, i když vlevo dolů to nejde. Ach jo. Jinak to, co jsem si koupil za těch 15 to nám dovolí mít 2 trinkety najednou. Ale teďka si ze mě dělají srandu. To se neměl brát. Každopádně jdeme rovnou do dalšího levelu kvůli tomu, že jsem si to vzal, jinak ten automat tady na krev by nám bral i tady ty. By nám vzal i to bílý. Což je blbý. Každopádně máme teďka máme tolik srdíček, kolik jsme měli před ďábelskou místností. Teďka jestli budeme mít po dalším bossovi ďábelskou místnost, tak asi s ním budeme obchodovat vždycky, jak budeme mít tolik peněz. Jinak já jdu ještě odbouknout tam ten automat a budu se modlit. Ne, nebudu, já nejsem křesťan, ani nic takového. Když tak křesťany nemám rád. Já budu prosit všechny, aby mi to neubralo život. A neubralo, vidíte? Ze 4 penízků jenom 1 klíč. A to máme mít šanci ze všech. Takže ten flatpenny se opravdu, pokud nemáte klíče, hodí, pokud jich máte dost, tak se vám ani moc nehodí. A vidíte, jo, srdíčko, a teďka jdeme i hned vypotřebovat ten klíč kvůli tajné. Pardon, a našli jsme zase o super tajnou místnost, teda ne ale super tajnou místnost. Říkám úplně jiný písmena, než bych chtěl. Ne, zlej šampion, umřiš, ne, a wow, málem mě trefili. Měli by střílet ve stejnou dobu. Srdíčko. Jo, a klíček. Tohle je nějaká bomba. To je doslova bomba. Mr. Bomba. Mr. Bombastic a Fantastic. Cože? Já použil Ečko místo mezerníků. Ne. Tohle nás mohlo portnout do ďábelský.
Mělo nás to portnout do ďábelský. Jinak jsem vypotřeboval mezerník. Úplně zbytečně. Nevadí. Půjdeme na minibose, protože z něj může padnout nějaká věc. Doufám, že to je glutony. A spadne z něj HP up. Protože by se mi to strašně hodilo. Kdybych našel Ultra Prida, tak by mi to nevadilo, protože protože je silnej, ale jinak je velice vzácný a je potřeba na odemčení jednoho trinketu, který by všechny truhly na pený i také místnosti a může nás do té ďábelské místnosti teleportovat. Mě nějak zlobí oko, ale nic tak vážného. Tyhle kokony máme ze všech. Tyhle prostě nejvíc nenávidím. Ty kokony, ten kokon, co tady byl, ten červený. Protože on plive neskutečně hnusným způsobem. Opravdu strašně hnusně. Jinak jdeme na minibose. A je to glutony! My na ně použijeme mezerník. Vidíte, Magdalena. Tak jo, ale mohl by umřít. Tyjo, my mu dáváme velký rány. Relativně velký rány. Jsem ho zabil. Ale mohl nám dát lepší věci, popravdě. A já už jdu na bose. Na bosého bose. Co je úplně like boss. Boss. Jakože bossí boss. Protože je boss, tak proto je boss. Boss jako bossí. A je to boss, jako šéf. Ach jo. Ne, oni mě obklíčili. Ne, moucho, ne. Opovaž se, až seš mrtvá, vlastně ty seš mrtvá taky tak. Jinak jsem uvažoval o tom, že budu natáčet let's play na hru Dark and Mage, ale muset vyzkoušet, jestli mi to vůbec pojede. Což doufám, že ano. Tak, teďka půjdeme nahoru, kvůli obchodu. A obchod se nám bude strašně moc hodit. Na co? Na nic. Pokud v něm bude mapa, tak hurá. Pokud v něm bude to... jak se to jmenuje? Jo, svíčka. Tak hurá, bereme i hned svíčku. Všechny jdeme pozabíjet. Protože svíčka je nejlepší věc v téhle hře snad. To jsou takový základní slovíčka, jako je snad, třeba, možná a tedy. Například. Relativně a tedy. To jsou velice zvláštní a velice důležitá slova. Teda někdy. Někdy, jak kdy. Mohli by umřít. Jinak, kdybych našel knihovnu, vůbec by mi to nevadilo. Protože klíčů mám dost. A může tam být nějaká fajná knížka. Třeba Book of Belial, která když tak zvýší damage. A je tam to prostě spousta. A teďka jdeme dozabíjet tady ty respawníky, jinak jak je jednou zabijete, tak se zabíjí velice lehce. K tomu, když mám Bloodlust, tak se zabíjí ještě víc lehounce. Ne lehce, ale lehounce se zabíjejí, když mám ten Bloodlust a mám ho na nich nabitý. Jinak tady ty mouchy jsou taky horší než ty černý, spíše šedý, ale jak kdy a jak pro koho, že ano. Ono je to vždycky podle situace, podle itemů a podle toho, jak dobře dokážete vyhnout hruze, jak se nedokážu vykecat. A taky na tom, jak daleko od nich jste. Protože čím blíž, tím je lepší být u tady toho.
A čím dál, tím je lepší být u tam toho, protože tam ten dává damage za jedno srdíčko. Tady ten dává damage za jedno srdíčko a tam ten za to. Tam ten má větší dosah, ale zase jenom na určité, do určitých směrů. A počkejte chvilku. Omlouvám se za vyrušení. Tak mě úplně sejmuli. No. A jinak tahle bouchající svině by měla umřít, jo. Jo, a tyhle strašně nenávidím, ty krvavý torza. Ještě horší by byly tyjo, sleva ve slevě. Ještě horší by byly no vlastně těch potvor, co byly horší, je hodně. Třeba ti zelení cípci, co za mnou jdou a plivou na mě ty zelený bomby. Ti jsou ještě horší. Otrošili linku. Každopádně myslím, že na bose mám. Tohle není nějak těžká místnost. Nějak extra těžká. Když si je podám jednoho po druhým. Jedno glutoňátko po druhým, prosím. Tak, teďka tohle glutoňátko. Ale jako mohlo by umřít? Tak. Je soul srdce. Jo, hurá. A jdeme dál. Jedna velkoprdelatá, dvouprdelatý a jedno malo jednoprdelatá. Ne, a hromada dvou much. Každopádně se na nich nabijeme rage. Bloodlust v závorce. A ne, půlka srdíčka v A jako mohli by už umřít. Penízek z něj padl, jo? Jak štědré, i když jsou mi úplně k ničemu. S tou slevou bych dokázal vykoupit 2-3 obchody. Ne 2. 2 obchody bych možná dokázal vykoupit. Díky té slavě. No, každopádně. Jdeme na moře. Válka, tak toho bychom se měli podat. Tak, jdeme na něj. Umři, válko. Vidíte? S tím mám něco, prostě s tou podprsenkou, ho docela zabijíme. A, teďka to bude těžší, protože on je docela nepříjemný. Je to úplně normální jet se a pokři, ale je těžký. Je to normální horseman, akorát, že tohle je válka. Jeho alternativní verze, neboli Conquest, je 5krát tak těžký. Protože je strašně nepříjemný, jednoduše řečeno. Strašně těžce se zabíjí. A teďka by měl být furt rychlejší a rychlejší. Ještě jednou spadne. Potom bude úplně nejvíc rychlý. A bere i zaprvé po jednom srdíčku. A no teďka už je strašně rychlej. Ale má málo životu. Počkejte chvilku. Tak jo, omlouvám se za další vyrušení. Máma. No tak jo. Tak jdeme dál. Já doufal v toho. Je a tady už ta má minus tady nemáma. A tady taky dobrý. Tady je mapě vidí. Tož masakru zase tak vidíte se taky počítat. A no, prostě jedeme pozabíjet. Ten hnusák mě sejmul, za to umřeš, kámo. Yeah. Ne, nevím, proč jsem říkal yeah, ale je to jedno. Prostě jsem to řekl a ten už umře, jo. A bouchni, jo. A taky bouchnul a máme tu srdce.
Tak, miniboss Fistula. Tady je snad i o jedno. Jo, tady ne o dvě ty poloviny víc než u normálního Fistuly. U normálního bose. Tak to hodně dobře udělali. Jinak svět se generuje náhodně. To jste asi mohli poznat, když není stejný. A ještě bych chtěl jeden trinket. Kvůli tomu, abych prostě si na něco lepšího. Třeba God Food, nebo tak nějak, prostě trinket zvaný kozí noha a to docela dost zrychluje. A já jsem šel samozřejmě špatným směrem, ale půjdeme se podívat do obchodu a zabijeme minibose. Proč taky ne, že jo? Ale prvně tady dáme peníze Judgmentovi. Cože? Na první penízek mi dal, ale taky, že mi dal takovouhle blbost, že jo? To je podle mě blbost. Žebřík. Někdy se může hodit, ale teďka je mi to... To, že z kamení se mi teďka tak hodí. Masky jsou podle mě nejhorší boss celkově v téhle hře. A ještě horší je jejich boss. Boss jménem Heart of Mask, tak nějak. Je to prostě obří maska s obřím srdcem, akorát, že vy zabijete srdce a maska furt žije. Tu masku potom musíte dozabít. Co to sakra je za bug? Bugnulo se mi to. Mně se to seklo. Sekro, no jasně, mně se to sekro, ne. Mně se to seklo. Konečně se to odsekalo. Srdíčku, bereme, prosím, ať tam není greed. Jo, prvá věc. To, když nás někdo trefí, tak 3 tady ty políčka se dobíjí. A to je range down, a takže jsem utratil peníz za pilulku, která mi uškodí, takže to je vážně úžasné. Pride, ten není těžký a navíc z něj může padnout knížka, která nahází do míst 6 bomb. Což se někdy hodí, někdy ne. Jinak má vlastně jinak vyvolává 6 bomb a dělá tady to. Jenom tady ty 2 útoky dělá. Tohle a to první. Nic víc nedělá. Je docela dost snadný. Vidíte, to je ta knížka. Tu si vezmu. A víte, jaká je výhoda s tímhle a s tím habitem? To, že použiju to v místnosti, 2krát mě trefí a použiju to znovu. Tady se to zrovna hodí. Jo, tahle bomba se mi právě, že tam jsem chtěl, aby ta bomba spadla někam tam, abych si otevřel tajnou místnost, ve které je špendlík. Špendlík nám vlastně dává šanci, že můžeme vystřelit spektrální slzu. Což vidíte, tohle je spektrální slza. A vlastně nic víc ten špendlík nedělá, jenom nám dává šanci na spektrální slzu. Jinak vidíte, žebřík se hodí v tom, že prostě dáte žebřík přes tu díru. A tady se mi to zrovna hodí, protože se dostanou pro srdce, to je jedno. Prostě pro srdíčko, červený srdíčko, jinak asi půjdeme do arkády. A tady je zrovna taková fajná věc jménem Shadow Shooter. No tak jo. No jasně, já jsem se díval, proč mi to nestřílí, když mačkám Shift. Nebo to byl Enter, to je jedno. Prostě mačkám nějakou blbost a divím se, proč mi to nestřílí. Spíš teďka by se mi hodily ty bomby. Tehda se mi tak hodně nehodily jako teď. Ale jako srdíčko by mohlo umřít. Srdíčka by mohla umřít. Ne, masky!
To je nějaký sjezd mask. Maseček. Oh, teďka mi malem trefil. Hajzl. Papír. Teďka mi malem trefil. Hajzl papír. Oh, tak to jsem zabil. A ne. O, bůhřenej kost. Úplně za život. Úplně doslova do písmene. Jo, bombu. Ne jo, to jsou hnusáci. To jsou hnusáci. Jinak vidíte tady ty... Vidíte tohle? Tak to je ten Lil Chap. Vlastně. Toho můžete najít v item místnosti. Ale našel jsem ho zatím jenom jednou. Takže nemáte takovou šanci, že ho najdete. Jinak bere po jednom celém srdíčku. Tenhle ten. Druh. Čabíků. Blbost čabíků. Ale glutoňátek. Tenhle druh glutoňátek. Jsem to slovo nedává zabrat ho. Přece jen glutoňátko. Co nejrychleji za sebou. Náhodou mě se to teďka povedlo. To je zvláštní. Ne. Tohle je velice nehezká místnost. Ale já ji prošel. Jinak to tady všechno odbouchneme. Všechno bude bouchat. Jo. No vlastně nemůžeme. My nemáme bomby. To je jedno. Vidíte? Proto říkám to je jedno. Bouchněte. Všichni bouchnou. I já. A dali mi dokonce bombu. Bomby. A klíče. A prachy samozřejmě. Dali mi 3 bomby. Pár penízků. A něco málo k tomu. Tyhle bodáky nemám rád, ale dá se jim docela slušně vyhnout. Tady je tajná místnost. A teďka umři, tak. A ne. Žádný takový, trefovat se do mě nebudete. Teďka se mi to trošku seká, za to sekání se omlouvám. Nevím, proč se to tak seká, ale prostě se to tak seká. Já nevěděl jsem, že Spectral Slza má taky ten účinek, že to tím nepřítelem proletí. Pokud ho to zabije. No tím líp, ne? Ho to zabije a já tím můžu zabít ještě někoho. A každopádně mohlo to bouchnout. Tahle vybuchující potvora. Bouchni! Jo, tyjo, on nám poslouchá. Mohli byste prosím umřít? Prosit a oni vážně umřou. Jeden po druhým. Mohl bys už konečně, prosím, umřít. Prosím, chcípni už. Ale no tak. Opravdu. Už umři. A ty taky umři. Prosím. A umři taky, prosím. Prosím, umři. Jo, funguje to. Berem srdíčko. A tajná místnost. A zase tady ti 3. Tak trošku si říkám déjà vu. Tyjo, já ho zranil mouch. Já ho zranil tím. A to jsem ani nechtěl. Tak to jsem zabil. Vlastně doslovně jsem zabil. Pár much. A tohle jsou, já jim říkám, zamušení lidé. Tam ti, co to nejsou zamušení lidé, protože oni to jsou furt lidé, akorát jsou plní much. Tohle jsou doslova zamušení lidé. I když nechápu, oni je vlastně mají v hlavě, protože tělo ani nemají. A dost. Zhebněte. Umřete. Umřete za chvilku. Ne. Au. Blbá bomba. Tak skoro všichni zemřeli.
kouknul. Zlatý klíč, který mi úplně ho. To nechci. To zpomalí čas i všechny projektily. Na určitou dobu. Na chvilku. Má to i smrt. Boss jménem Smrt to má. Ty přesýpací hodiny. Jinak by jsme se možná dokázali dostat k ďáblovi a zabít ho. Ďábel má taky 3 fáze jako Izák. Akorát, že ďábel je má trošku jiné. Trošku více jiné. Jinak tady máme štít na pár sekund a naváděný slzy na celou místnost. Když tak tohle se jmenuje telepatie pro blbečky, jo. Takže všichni blbečci, berte si to. Budete umět číst, budete ovládat telepatii. Prostě budete umět číst myšlenky. Vlastně umět číst mysli. Ne, myšlenky. Jinak, mámo, umři. Umři. Bomby na tebe! A. Tak trošku, jakože bys mohla umřít. Potvoro. Ne, jsem byl zraněn. Ne, pod máminu nohu ne. To bere taky 1 celé srdíčko. A já nechci přijít o 1 celé srdce. Srdce. Chytej bombu. Au. Chytej dalších 6 bomb. Mámo. Jinak by mohla umírat, jako. O, bomba přímo do voka. Jinak tahle máma tak klasická je snad nejlehčí ze všech druhů mám. Ale nejspíš u téhle mámy zemřu. Ale aspoň uvidíte, jak to vypadá, když člověk umře. A červík nájezdníček. Potom ještě kostka to hituje. No tak. Oči? Je, vystrčila v obě oči. Ale nechápu, jak to mohla tak čtvercovitě zahnout tu hlavu. Jak jí mohla tak ohnout. A to je jedno. Jo, tohle je strašně dobrý. Fígl na mámu. Že ona vlastně vystrkuje ruce a ty věci, které okolo mě lítají, ji zraňují. I já sám. Akorát musíte stát tak akurát, aby vás nezranila. Jinak stačí zabít mámu a všechny příšery v místnosti by měly zemřít. Vidíte, kolik vidíte, vlastně já ukážu prstem. Jí zbylo 1 srdíčko. Velikost 1 srdíčka jí zbyla, no aspoň vidíte, jak to vypadá. Prostě záře, co vás zabilo, prej bomba, i když to byla mamina noha. A tady vidíte všechny věci, které jste měli. No jinak jsem se chtěl ještě kouknout. Zdali jsem našel svíčku, což teďka nevím, kde je. Jinak tady vidíte, mám kontakt. Jinak tady vidíte, na co ukazuju, ano. Pokud byste tu chtěli vědět, vidíte i jméno, nevidíte bohužel, co to dělá. To se musíte naučit. Jinak svíčka. Kde mi mohla být svíčka? Je vůbec na tomhle lístku? Na tomhle možná, jo. Nevím, jestli jsem tu svíčku vůbec někdy našel, jinak tohle je strašně dobrý. Jinak nevím, jestli jsem svíčku vůbec někdy našel. Ale je docela dobrá. Docela dost dobrá. Tady vidíte Epic Vituse, strašně dobrý. Polyphemus. No, tak. To je z tohohle dílu všechno, lidi. Tak čau u příštího dílu.